takovýmhle stylem. Jedna holka poběží takhle, druhá holka poběží takhle. A posíláte pusinky, jo? Tak, nebo cokoliv. Dámy a pánové, pojďme si dát něco dobrého! Dobrý Magic Free Groove! Yes, yes, yes! Magic, magic, magic! Free Groove! 40 až 0! Aha! Beauty and the Beast! Yeah.
krása, Ježíš Mariátko, Peči!